Krásný den, vážení diváci. Já vás všechny moc zdravím. A dneska vítám Jadu Greenwalda. Ahoj. Ahoj, Peťo. Děkuji za pozvání. Já jsem začal takhle zkráceně a rychle, protože my jsme se trošičku už bavili o nějakých tématech a já myslím si, že bychom do toho měli co nejrychleji skočit, bylo to velmi zajímavé. Tak jenom na úvod, pro lidi, kteří tě třeba tak trošku jako znají nebo neznají, anebo třeba vůbec neznají, kdo ty vlastně jsi, ty jo, taková ta definice, co seš, to záleží z jaký úhlu pohledu to řídíš, že jo? si můžeme mluvit o tom, že může. jsem část vědomí a takovéhle věci, ale držme se teda, tím té tý lidské stránky a ty lidské dovedy. Tak momentálně jsem, dalo by se říct, asi terapeut ve výslužbě, částečně amatér, nejsem nějak vystudovaný nebo něco takového, ale dlouhou dobu jsem se věnoval konzultacím individuálním. Momentálně jsem to dal trošku do ústraní, protože mě víc naplňuje třeba točit právě nějaký rozhovory, stejně jako na cestách k sobě takže tomu se teď věnu, dejme tomu asi nejvíc, k tomu nějaký semináře a podobné věci, besedy, přednášky a tak. Takže to je, dejme tomu, nějaký vrchol toho, co teď jako momentálně dělám. Jestli to budu dělat do budoucna, to netuším, protože jsem hodně otevřený prostě čemukoliv, co v tom životě je a jak ty změny přicházejí, tak se na ně ladím. Takže to může být zase jenom samozřejmě nějaká část jakoby etapy mýho života. A jak jsem se k tomu dostal, to si myslím, že bude ve stručnosti asi takový jako důležitý. Já jsem prošel hodně zajímavou individuální krizí, dejme tomu asi hodně hlubokou, nejenom z mýho úhlu pohledu, ale i zejména, co mě potom upozorňovali ostatní lidi, protože já jsem si tu hloubku vlastně sám ani neuvědomoval, co často bývá, když člověk něco prožívá, tak sám vlastně jako nevnímá ten dosah nebo tu hloubku toho, co třeba prožil. A moje krize začala ve 13 letech, kdy jsem začal vlastně experimentovat s jakýmakoliv látkama rozšířujícíma vědomí, někdo by to pojmenoval jako drogy, a velice brzo se mým favoritem stalo vlastně jako LSD, které rozšiřovalo to vědomí za mě jako nejzajímavějším způsobem, ale bohužel tomu tak bylo, že užívání bylo samozřejmě z pohledu dítěte, nebyl jsem zkušený, nebyl jsem na to připravený, vůbec jsem netušil, co to vlastně jako dokáže dělat s psychikou a s vědomím a s podvědomím a podobně. A upadl jsem do takzvaného bad tripu, tak se tomu jako říká, když máte nějakou situaci, která není úplně příjemná, co se týká toho prožitku. A naskočilo mi vlastně jako paranoidní vnímání světa, kde po mně prostě všichni šli, všichni se mě snažili dostat k sebe vraždě, dohnat, nebo mě přímo ohrožit na životě a nějaký podobné věci. Začal jsem skutečně fyzicky vidět prostě démony, pohybující se volně v prostorech, mluvící skrze lidi, pohybující předmětama a ovlivňující vlastně jakoby tenhle svět. A Myslel jsem si, že se z toho vyspím, když odjedu domů. Nastalo to na jedné párty vlastně tady to. A já jsem odjel domů, vyspal jsem se, zbudil jsem se a stav zůstal. Takže vlastně pro někoho, když to tak řeknu s proměnutím pejorativně, pro nějakého třeba fitáka, takový je jako sen, že si dá jednou a zůstane v tom, v tom zvěněném stavu vědomí vlastně jako na pořád, tak u mě se tohle stalo, ale bohužel se to stalo v tu chvíli nebo, nebo v té formě, kde to byl takzvaný bad trip, takže já jsem vlastně už zažíval bad trip a tady, ten, tady to peklo vlastně toho světopodobu 13 let, kdy vlastně 13 let v kuse trvalo moje vnímání světa takový, že jsem opravdu žil z mýho úhlu pohledu v pekle. Já jsem fakt viděl prostě démony, mluvil jsem prostě ze všem možným, všechno možný ke mně mluvilo, včetně stromů, dětí, zvířat, který se shodovali v jedné věci a to je prostě mě dohnat k sebe sebevraždě, abych opustil tento svět, protože jsem se cítil obtěžující svou existencí vůbec jakoby svým životem, právě obtěžující skutečně celý vesmír. Vnímal jsem to jako boží spiknutí až a něco, co jsem vlastně nedokázal vůbec ani pochopit, co se děje. A byla tam jedna situace, kdy to přešlo po nějakých pár dnech vlastně toho počátku, kdy to bylo jenom z lidský stránky, jo, nějaký ty jako psycha, co jsem vnímal a takhle, tak to právě přešlo do roviny, že ke mně začaly mluvit i stromy a zvířata a nemluvňata, když jsem si říkal, to přece není možné, že by se někdo jako domluvil takhle, jako mě, stíhovat. Do té doby to byla jako, jako, běžná paranoia bych řekl. Ale protože to začalo se jevit právě aspektama, že i zvířecí říše a, a, a právě nějaká jako botanická, dejme tomu, taky na, nabrala jako vědomí a promlouvala ke mně, tak jsem si říkal, já jsem se asi zbláznil, to, prostě, to, jako, tam už nebylo jako vysvětlení jako racionální, do té doby mi dávalo smysl, že se někdo domluvil, že mě udělá z života peklo, ale jakmile to začaly jako na mě působit i tyhle směry, tak si říkám, to už přece není možné, já už jsem asi blázen. A byla to asi situace, kdy jsem vlastně přijal to, že jsem zešílel a řekl jsem si tak nějak vnitř, jako, že mi stejně nic jiného nezbývá. Že jo. Buď to tady zabalím, anebo to nějak vydržím. A i pro mě samotného, takhle jako z ohledu, pohledu zpětně, si můžu říct, nebo si říkám, že těch 13 let bylo fakt trošku jako zázrak, že jsem to jako vydržel. Ale on ten čas plyne, uteče to. Je to asi podobně jako u člověka, který třeba nějakou nehodou přijde třeba o končetiny nebo o něco takového, tak jako co mu taky zbývá. Jo. Můžete se optát, jak se mu s tím žilo. No, to, co vám zbývá, žijete prostě dál. No a byly tam asi dva momenty nebo dva takové aspekty pořád a buď jsem byl příliš srap na toto to opravdu jako ukončit, anebo uvnitř mě nějaký zbytek nějaký jako ješitnosti, hrdosti, možná egoismu, který mi říkal, že prostě ne, jo. když to po mně všichni chtějí, tak na just to vlastně jako neudělám. A možná třetí taková úplně nepatrná, možná tam byla nějaká naděje, že by to třeba snad jednou mohlo skončit, ale ta určitě nebyla v úrovni vědomí, jakože bych já jsem v ten daný moment vnímal nějakou naději nebo něco takového, protože v tom stavu, kdy se proti vám spikne vlastně úplně celý svět. Tak vy máte tu největší nevýhodu, že se nemáte vlastně na koho obrátit s pomocí, protože všichni jsou toho součástí, jo? včetně rodičů, včetně blízkých kamarádů, včetně partnerek, vlastně všichni jsou součástí nějakého spiknutí, tak stejně tak pochopitelně případně lékaři, psychiatři, psychologové, takže komu vy byste se svěřovali, když oni vědějí, co proti vám vlastně nějaký svět vytváří. Takže jste tam bohužel v takové jako rovině, že vám opravdu jako není pomoci a nastal nějaký určitý zázrak, protože já jsem tuhle situaci se snažil řešit alkoholismem, kdy jsem byl hodně poctivý, skutečně jsem pil denodenně obrovské dávky alkoholu, protože to byla jediná věc, která trošku zmírňovala to utrpení, ne moc, ale aspoň malinko ho zmírňovala, takže jsem si poměrně brzo vypěstoval alkoholismus, a jedna kamarádka, nebo to, byl, to byly věci, které třeba to moje okolí vnímalo. Jo? Oni vnímali to, že nevnímali, že vidím démony nebo tyhle věci, to jsem nikomu nezdílel, to jsem s nikým neříkal, ale fyzicky bylo vidět, že denodenně chlastám, že mám problémy se zdravím, že často zvracím, že, že, kolabuju a tyhle věci, takže to okolí jako navnímalo ten alkoholismus. A kamarádka se rozhodla, že mi pomůže a dala mi nějakou knížku. To se jmenovala Miluj svůj život od Louis Hayový. Myslím, že většina diváků případně bude znát. A pro mě to bylo vlastně úplně absolutní dno, kdy jsem si říkal, jako já něco tady budu číst, něco duchovního, jo, nebo něco takového, protože tam už na začátku, jenom už na tom obalu nějaký srdíčka, měj se rád něco o Kristovi, říkám, no tak tohle jako to vůbec samozřejmě, jo, to nepřipadá v úvahu, ještě toho trochu, jo, nějaký sekty nebo něco takového. Nicméně asi ze zoufalství jsem po nějaký době, co mi to leželo vedle postele, tu knihu opravdu otevřel. Přečetl jsem si nějakou část vlastně z té knížky, kde jsem poměrně rychle nabil z té skepce dojmu, že ta paní asi ví, o čem píše, protože poměrně přesně popisovala to, co jsem prožíval, jak jsem se vlastně nenáviděl a podobné věci a doporučovala tam nějaký určitý cvičení, že máte jít třeba k zrcadlu, opakovat si nějakou afirmaci, že se máte rádi, anebo že jste kým jste a jste jako úžasný takový, jaký jste. A já jsem prostě prožíval úplně peklo, když jsem se jako rozhodl tohle zkusit, tak jsem opravdu úplně viděl, jak se nenávidím, jo? když jsem koukal do toho zrcadla. Říkám, to je prostě úplná blbost, co bych měl takového říkat, díte, já přece jsem ten nejhorší na té planetě, to všichni vědějí a tady to. A ona tam přesně tyhle věci ale popisovala. A pak jsme se tam dostali do nějakého, což ještě prohloubilo tu víru v to, že ta paní ví, o čem tam píše. A když jsme se dostali ještě takhle jako hlouběji, tak ona tam pak už nabízela ty řešení. A jedno z těch řešení bylo vlastně uvědomění si toho, že člověk si vlastně ten život, jaký žije, vytváří skutečně sám. A já asi nějakým zázrakem v ten daný moment jsem se jako dotkl přesně toho bodu, kdy jsem přijal za to, že jsem se zbláznil a uvědomil jsem si, že to byla jenom nějaká pohnutka mý mysli, to byla vlastně volba, kterou jsem si vybral, uvěřit tomu. A proto se to možná stalo trvalým stavem. Jo, nějaká vlastně hluboká víra uvnitř mě, která to byla jediná odpověď na tu danou dobu, co jsem prožíval, co mi dávalo vlastně smysl. Tak se toho tam mysl pravděpodobně jako upnula se jako na to. A proto to bylo realizované takhle dlouhou dobu. A tady jsem vlastně dostal díky té knize možnost to přehodnotit. Já jsem se vrátil vlastně v tom vědomí zpátky. Já říkám, počkat, počkat, ale ta blázen vlastně vůbec být nemusím. Jo? To jsem se vlastně jako rozhodl já, to mi ani nikdo neřekl. Jako. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že, se, že jsem se vlastně nezbláznil. A v tu chvíli hodně to zjednodušil a zkracu, jo. Tak skutečně nastalo něco jako zázrační uzdravení nebo osvícení, nebo jak to popsat. Celý ten stav těch démonů a tohle zmizel, celý svět opravdu se přetransformoval, dostal najednou jiné barvy. Měl jsem pocit, že do té místnosti skutečně vlítlo nebo jako. jako já nevím, jak to je, jak by se vlila božská láska. Omlouvám se za ty termíny, neumím to jiným způsobem popsat. Mě zavalilo jako stav ne, ne, nepředstavitelné jako radosti, dojetí, požehnání, všechno tohle jako dohromady, co se odehrávalo, takže já už jsem opravdu ležel jenom na zemi v euforii, kdy mi proudem tekly slzy a uvědomoval jsem si, že to vlastně jako všechno skončilo. Samozřejmě tam byla nějaká pochybnost, jako třeba si to jenom myslím, ale opravdu to skončilo. Od té doby ten stav se vrátil, dejme tomu, v rámci nějakých jako flashbacků, kde se už jenom jako připomínal jednou třeba jako za čas, ale už nikdy vlastně nepřevzal nad mým vědomím tu kontrolu a přestal jsem vnímat démony, přestal jsem vnímat tyhle věci a život se posunul trošku dál. Takže to tak jako na úvod, kde jsem samozřejmě tohle bral jako takový jako prokletí životní, dneska to vnímám jako požehnání. Celý ten stav, že vlastně z toho opravdu čerpám ty zkušenosti a za svůj bohatý život, ať hodně takový jako divoký, tak jsem pravděpodobně se nestřetl s nějakou situací, kterou třeba měl nějaký můj klient, kterou bych sám osobně nezažil. To si myslím, že je takový to nejpraktičtější, co může být pro toho průvodce, když opravdu prožil buď stejné nebo ty podobné stavy toho utrpení, který často mají ty klienti. Ale hmm. se za tajným dechem to poslouchám a chtěl jsem jenom říct vůbec se neomlouvej za to, co říkáš, protože e, lidi, které to nějakým způsobem jako prudilo, ti to teďka vypli a ti, kteří chtějí najít, tak ti s náma jako sledují dál, tak je to úplně v pohodě. A e, jenom tak jako vtipně, e, když popisuješ teďka sebe historicky jako terapeuta, tak ono je vlastně super chodit k terapeutovi, který prožil. V podstatě všechno, s čím by ten klient mohl přijít. to mi přijde jako dobrý. Ale mě to připadá dokonce jako jediný smysluplný, jo? protože já po tom stavu, kdy jsem se z toho dostal, tak chvíli jsem si jenom užíval ten život. Jo? a ten život užívání toho života spočívalo v tom, že mě jenom stačilo, že už to skončilo. Asi podobný pocit, jako když propustí z vězení, jo? kam jsem se mimo jiné taky dostal na nějakou chvíli, na nějakou exkurzi tříměsíční, protože jsem prostě byl divoký opravdu hodně a říkal jsem si, ty, co to bylo, jo? to byla jiná otázka, která mě pořád pronásledovala, že já jsem na ní potřeboval odpověď, protože já jsem ten stav neuměl popsat, jo? A, a měl jsem jako tucha, říkám, ty, asi jsem byl nějak duševně nemocný, nebo jako psychicky, nebo něco podobného. Takže jsem opravdu sebral tu odvahu, protože o tom jsem nikdy nikomu neřekl, o těchto stavech, a že oslovím nějaký odborníka. První člověk, jak to tak bývá, tak se to dozvěděla maminka, to bylo v tom takzvaném jako přechodovém stavu, tak jsem zvedl ten telefon, volal jsem tý mámě, ta to zvedla, a já říkám, Ječel jsem na ní, řval jako radostí, myslím úplně. Já už nejsem blázen, už nejsem blázen, démoni zmizeli, všechno je to v pořádku. Chudák maminka samozřejmě v tuhle chvíli naopak začala mít obavy o moje duševní zdraví, protože netušila, z čeho jsem se vlastně zrovna probral. A pak se to nějak usadilo, já jsem nějak vysvětlil, vypadalo, že to nechápala. Chudák zpočátku měla obrovský výčitky, jakože si nevšimla, že jsem vůbec něčím takhle jako vnitřně procházel. Což je bohužel nešvartý ne dnešní doby, jo, že my jsme se naučili být opravdu tak zavřený, co se týká emocí a prožitků a stydět se za to a potlačovat se a přetvářet se, že vlastně spoustu lidí vůbec neví, co my si nosíme v těch hlavách nebo co se uvnitř nás udává. A věřím tomu, že bohužel je daleko více ro lidí, než podle nějakých statistik, který prožívají nějaký podobné věci, ale prostě se nemají komu svěřit. Jo, takže jsem to nazdílal s maminkou. Maminka v té době měla jednu zkušenost s psychiatričkou nebo s psycholožkou, myslím. Když nám zemřel otec, nebo mě zemřel otec, zemřel manžel, tak ona prošla něco jako vyhořením, jo, takovou tu ztrátu motivace úplně ke všemu a takhle. Tak začala navštívit nějakou paní a ta jí údajně pomohla. Jo, tak říkala, hele, mě tahle paní pomohla, tak si za jich za ní třeba ti taky pomůže. Já říkám, hele, uf, jako sbíral jsem odvahu vůbec, jako mluvit o tom, co jsem prožíval před někým, pro mě bylo krajně nepříjemné. Fakt jsem zažíval par, jako stavy úzkosti, opravdu se to ve mně jako fakt hrozně kroutilo, bylo to nepředstavitelné, že bych o tom mohl mluvit jako s někým jiným. Ale tu odvahu jsem sebral, naštívil jsem teda prvního odborníka, vylíčil jsem jí ten příběh a ona mě odpála s tím, že mi nevěří, že není možné, aby se ve 13 letech člověk dostal k nějakým takovýmhle drogám, ať se takovýhle pohádky vyprávím někomu jinému. Jo, takže moje první zkušenost s nějakou jakoby, takzvanou odbornou pomocí byla velice negativní, protože se ve mě trošku pro to ego, že bych tam druhý den přijel a nějakých pár těch látek jí tam vyskládal na ten stůl, aby jako pochopila, ale to už jakoby, asi nemělo vůbec nějaký efekt nebo něco takového. Takže na chvíli jsem na to zanevřel. Uh, už jsem mezi tím, myslím, měl takovou jako tendenci v té knize pokračovat, protože mě, jestli mi něco zůstalo, tak mi zůstaly ty všechny nešvary, které jsem během těch 13 let načerpal jo, a, a, udělal jsem si z nich vlastně jako návyky. Částečně určitě jako nějak budovali moji takzvanou osobnost do té doby, takže já byl opravdu jako idiot, jo, když se takhle vezmě zpětně. A ono odstát se tím idiotem, tehdy teprve ta cesta vlastně začínala, jo, už to peklo skončilo, to nebylo konec všeho, to byl vlastně začátek tvrdý práce. A já jsem si říkal, hele, když mě to ale pomohlo nějaká knížka tohohle typu, se dostat z takovýhle prostě enormní šílenosti, tak mě to pravděpodobně pomůže i s těma ostatníma věcma, jo. Mimo jiné to byla věc, na kterou jsem tu knihu chtěl použít, jo, mi třeba pomohla ze závislosti na toho alkoholu. Takže jsem začal vyhledávat jiný typy literatury podobný, jak duchovněji zaměřený a takhle. Začal jsem sám opravdu jako poctivě studovat. Jo? Začátku mi to teda nebavilo, protože jsem tomu nerozuměl. Jako fakt s odporem jsem četl ty knihy, protože jsem to prostě jako nechápal, neznal. Postupem času se mi to začalo čím dál tím víc bavit, čím víc jsem tomu rozuměl a pak jsem v tom na nějaký čas našel v podstatě smysl jako svýho života. Jo, že opravdu mě to nějak začalo jako přirozeně jít, nebo to jsem až zjišťoval časem ve srovnání třeba s ostatníma lidma, kteří studovali nějakým podobným způsobem, že mě se ten život opravdu proměňoval pod rukama a jim třeba tolik ne, tak říkám, hele, možná proto mám nějaký talent nebo něco takového, prostě mi to jako jde třeba tady ty věci, možná právě v té době už fungovala ta zkušenost s tou změnou, s tou vědomí, že jsem lehce přijímal, že ty věci můžou být úplně jinak, než jako některý lidi vyprávějí a o tom je spoustu takových jako duchovních knih, tak pro mě nebylo problém to vlastně přijímat, protože jsem měl tu zkušenost, že jo, jasně, že je všechno jinak, když bylo možné tohle, tak je pak možný vlastně úplně cokoliv. A potom po nějaký době jsem se dostal k jinému odborníkovi a opravdu jsem nabil takový dojem, já nechci takhle zpětně posuzovat jako jiný odborník, protože, ale řeknu to, jak to cítím, já měl pocit, že si nevědějí se mnou rady prostě. Protože jsem tam přišel a odvyprávil jsem ten příběh a jenom jsem chtěl fakt, fakt já jsem vlastně jel pro tu diagnózu. Jo, řekněte mi, co mi bylo, vy mi tady řeknete paranoidní schizofrenie nebo nějaká toxická psychóza, já si o tom něco zjistím, uklidní je to, nemusím se k tomu vracet, protože to je něco z minulosti, to mě nezajímá, jsem rád, že to skončilo a půjdu si životem spokojeně dál. No jo, jenže opravdu každý ten odborník do té doby, k kterému jsem přišel, tak byl ze mě, mě přišlo značně nervózní. Jo. Říkal, no já pro vás asi nebudu vhodný, možná zkuste spíš třeba ženu, nebo zkuste tam toho. A fakt vám pocit, že mě horký brambor. Mezi kými nabízeli i nějaké léky. Já říkám, nezlobte se, ale já léky nepotřebuju, ty jsem možná třeba potřeboval předtím, ale Teď to mám za sebou, nevím, proč bych měl pokračovat v nějaké léčbě, mně to docela jako stačí, takže to jsem odmítal, ani jsem to vlastně nikdy neskusil, že bych rozdělal nějakou opravdu kůdle jako farmaceutickou léčbu. A až jsem se dostal, dejme tomu, k někomu přes takovýhle x odborníků, kdo už byl trošku otevřenější, jo, skutečně jsme do té doby mám pocit fakt jako přehazovali. A to už byl třeba člověk, kdy já jsem v té době jel třeba půsty, už jsem poslouchal nějaký, jo, třeba v té době hodně to Jaroslava Duška, třeba ty Dušiká a podobné věci. A ta paní mi to vlastně jako schvalovala, říkala, jo, tomu já fandím, dělejte to, pamatuju si jiný v té době, upozorňovala, že jsem třeba cvičil aktivně s činkama a takhle začal jsem o sebe dbát po všech vlastně stránkách, nejenom ty duševní, ale i ty fyzický, tak abych se dal pozor, abych třeba na při těch půstech, když jsem třeba trošku oslabený, si nehodil činku na hlavu. No, to bylo jediné, co mě tak vlastně jako upozorňovala. Ale byla vlastně v pohodě. A mezi tím, co jsem procházel tady těma odbornýma vlastně jakoby posudkama, nebo když jsem, tak mě zmátli několik věcí. První byla ta, že každý mi tu diagnozu dal jinou. Takže mě neuklidnila vlastně jako žádná. Skutečně většina z těch odborníků mi definovala něco jiného. Já říkám, kurňa, tak já tady jdu k někomu, ať mi dá nějakou jako jasnou odpověď a každý z těch lidí mi dává jinou. Jo? A ještě mě přehodí hned někomu jinému a ten mi dá právě zase jinou. Říkám, ty to je prostě chaos, mě na to vůbec jako, Než mě to uklidňovalo a zmizela, dejme tomu nějaká ta, jako, ta ten vnitřní otazník, který mě tam tížil, že jsem jako ta, ta nevědomost toho, s čím jsem vlastně jako prošel. Tak mě to naopak jako spíš přilejvalo o do v té v jako nevědomosti a mě to vlastně jako trápilo, že tak kdo mi na to teda dá tu odpověď? A ve finále jsem na ty odpovědi spíš přišel právě v nějaké té literatuře, kde mě to třeba sedělo víc na tu posedlost jo, a na tyhle věci. Ty termíny byly přesnější, ale ty popisy některých těch lidí, co popisovali nějakou spirituální cestu, tak mě vlastně na to seděly daleko víc než nějaké diagnózy nehledě na to, že je to čistě jenom můj takový osobní závěr, ale myslím si, že nejvíc na mě si dělat ta paranoidní schizofrenie, kterou ale oni mi pravděpodobně nemohli dát, jo? protože dostat se z paranoidní schizofrenie tím, že si přečtete pár řádků od nějaký jako duchovní učitelky a tím se vyléčit bylo pravděpodobně pro tu odbornou, jakoby veřejnost v rámci těch psychologů a takhle trošku jako přes čáru, jo. Takže mám pocit, že vždycky měli tendence jako umírnit jako tu diagnózu, protože z toho se člověk sám dostane. Ale samozřejmě z paranoidní schizofrenie to chce léčbu, to chce nějakou medikaci podle jejich úhlu pohledu a já jsem jim do tady toho nezapadal. Takže jsem měl pocit toho, že jako se mě takhle nenápadně jako zbavovali anebo umírňovali to, protože tomu sami třeba tolik jako nerozuměli úplně. Ale to mohlo být, že jsem měl třeba jenom smůlu. A v průběhu té doby, ale když mi takhle zpovídali některý lidi, tak jsem si všiml, že oni mi začínali posílat přímo ty psychologové nebo psychiatři, třeba nějaký kolegy, jenom na rozhovor, jo, to nebylo jako terapie nebo něco podobného, ale já ti pošlu kolegu, on se zajímá o tohle nebo kolegyni, byl bys tak hodný, aby povyprávěli to, co jsme se bavili spolu a já jsem zjistil, že jestli mi ta ne ani terapie, protože já jsem ani nezapočal vlastně nějakou terapeutickou léčbu s někým. Ale to, že se vyspovídám tomu jednomu člověku, tak jsem zjistil, že čím dál tím častěji a čím déle o tom hovořím, tak tím snáze mi to jako jde. Cítil jsem, že mě to vlastně jako ulevuje a že sám uh, víc rozumím a uchupuju těm situacím. Oni mi na to nedávali ty odpovědi, ale jenom to, že jsem o tom hovořil, tak minimálně jsem překonával ty úzkosti, jo, to, co mě svíralo a takhle. Takže říkám, tak ono, jenom se takhle vypovídat jako někomu, koho to třeba zajímá, mě samotnému třeba přináší nějaký benefit, tak jsem se rozhodl v tom vlastně pokračovat. Takže když mi takhle řekli, můžeš si promluvit tohle, jo, moc rád, takže jsem o tom mluvil, mluvil a ty lidi sami chodili se zpětnou vazbou, že když ten příběh třeba potom sdíleli, protože ohledně toho si pamatuju, psali třeba nějaký diplomové práce, konkrétně ohledně toho mýho případu a takhle, tak jedna ta paní si pamatuju, že mi říkala, nebo slečna vlastně v té době, že když to potom prezentovala před nějakou tou komisí, tak i té komisi, složený z nějakých opravdu jako těch, co to učej, tak víte, jako, co by měly být nejdál v těch oborech, tak i oni samotní jako projevili zájem třeba poznat osobně, že jim to přijde opravdu zajímavý ten příběh říkám, aha, ono to třeba možná nějak zajímavý bude, jo, protože do té doby mi to nepřišlo nic zajímavého, pochopitelně, čím jsem prošel. A začal jsem to teda sdílet ještě častěji a častěji a pak se to už nějak jako rozvinulo úplně spontánně v to, že se to jako rozkřiklo, když to tak řeknu jednoduše, a lidi začali volat nebo chodit za mnou jako sami. A už ne právě z toho, že by psali nějakou práci nebo se zajímali o tyhle věci, ale že už by to třeba mohlo bych jim pomoct s jejich problémama. Jo, třeba nějaká paní měla někoho závislého nebo takhle, tak říkala, no já jsem slyšela tam jednoho člověka, Zkus si s tím třeba promluvit, třeba by ti k tomu něco řekl a vlastně mě spontánně začali navštěvovat vlastně úplně cizí lidi. Já jsem to měl furt v té pozici, rád si o tom popovídám, protože jsem o tom neměl moc kým hovořit. Jak to tak bývá, tak u těch, kam jsem se jako svěřil nejdřív, což byly ty rodiče, tak tam už je to vlastně po nějaký době spíš obtěžovalo, že bych vlastně o tom furt jako hovořil, ale já měl pocit, že jsem ještě jako nedovyprázněnej těch zkušeností, že potřebuji prostě jako to s někým sdílet. Takže jsem to vlastně začal dělat takhle, že začaly spontánně takové konzultace, když jsem měl dlouhý let, léta opravdu zdarma, mě to vyslovně jako bavilo a dal by si říct, že mi to vlastně baví doteď. A po nějaký době, když už toho bylo opravdu mnoho, když těch lidí fakt bylo hodně a já už jsem vlastně nedělal ve volném času nic jiného, než že jsem si s někým povídal o jeho starostech a podobně, tak jsem říkal, že bych asi mohl to nějakým způsobem jako speněžit a kdyby to šlo i po téhle finanční stránce, že by bylo celkem na místě třeba opustit klasický zaměstnání, který jsem do té doby pochopitelně měl, a že bych mohl spojit příjemný s užitečným, že bych se mohl opravdu třeba živit anebo si přivydělávat eh, něčím, co mě vysloveně baví, naplňuje. Dává mi to smysl, i tak to, že váš život má smysl, jo? že můžete opravdu někomu podat, podat třeba tu pomocnou ruku, tak si říkám, to by mohlo být fajn a udělal jsem taky jedno z nejtěžších rozhodnutí v životě, opravdu jsem seknul s tou klasickou prací, ať jsem v ní byl opravdu jako spokojený, protože v průběhu toho času, jak jsem na sebe pracoval, tak jsem i ty zaměstnání různě měnil a různě se tam měnila moje pozice a takhle, takže jsem ve finále byl opravdu spokojený a bylo to těžké rozhodnutí, rozhodnutí ne říct ne na něco špatného, to je poměrně jednoduché, ale říct ne na něco, co už bylo vlastně skvělý. A podstatě jsem si tam neměl na co stěžovat. A i tak jsem udělal ten krok a začal jsem se vlastně naplno věnovat nějakému poradenství, začal jsem dělat právě nějaké kurzy nebo semináře a navíc vysílat o tom třeba nějakým způsobem takhle jako po internetu, kdyby to mohlo třeba někoho dalšího ještě zajímat. No, Zajímá to určitě. <laughs> Já ti, čoveče, teďka vlastně velmi dobře rozumím, proč ten tvůj web se vlastně jmenuje Skutečný život, jo? protože dneska mám pocit, že aleluja. dneska jsme tady jako opravdu v příběhu reálného života a můžeme se tak jako zapojit do toho proudu, jak, jak, jak to tak jako může vypadat, jo. Hmm. A jestli dovolíš, protože ty tady pořád popisuješ jako tak jak to teče, ten tvůj život, tak my se vlastně dotýkáme takové jako, ono to je jako takové trochu kliše, ale v tom případě si myslím, že by bylo dobré to potom otevřít a to je transformace vůbec jako obecně, jak to jako běží. Ale dřív než tohle téma, tak já se nemůžu ne, nezeptat, jo. Ty popisuješ od mládí takovou legraci s drogama a bůh s čím vším. Já jsem rodič. Co tam v tom příběhu, v té době, když ty jsi mladý kluk, a poskakuješ v takových zkušenostech. Co tam dělají ti rodiče? To mě zajímá. V mém konkrétním případě hraju jenom kulisu, protože vůbec netuší, čím procházím, protože nezdílíme vlastně jakoby tyhle věci. Snaží se jako každý rodič, si myslím, zodpovědný tomu dítěti, co nejvíc usnadnit ten život a tím možná nevědomě vyvolávají velký množství problémů, protože mě odnaučovali vlastně jako samostatnosti a takhle. Takže já kdybych se sám definoval v tom dětství, já byl v podstatě jako rozmazlený. Ale nemyslím si, že v tom dobrém slova smyslu. Na druhou stranu jsem měl obrovskou výhodu v tom, že moje maminka měla opravdu extrémně tvrdý dětství, ale skutečně jako fakt extrémně. kdy spíš suplovala maminku, starala se prostě od malička vlastně o svoji sestru, neměla podstatě žádný dětství a tady ty věci. Takže ona se dopustila nevědomě vlastně té chyby. A já to vnímám jako žené chyby, ale i požehnanýho daru v tom, že se rozhodla, abych nic takovým neprošel. Takže naopak mi dala obrovitánskou volnost od malička. Takže já když jsem prostě ve třináctky řekl, že budu prostě přes noc nebo přes dvě noci někde prostě venku a přijedu v daný čas, tak s tím jakoby ten rodič, jako máma v tomto případě, která tam byla, dejme tomu jako dominantní v rámci rozhodování, ten otec ne, tak jsem měl prostě volnou ruku. Jo. Takže trošku mi otevřela vlastně ty možnosti všechno tady to zažít, což na jednu stranu někdo může vnímat jako tu nezodpovědnost. Já to vnímám jako určitý typ toho osvícení, že jsem tu možnost měl. Ano, byl jsem skutečně na hraně, bylo to jen tak, tak, jako měl jsem obrovitánský štěstí během života, včetně té krizi, že jsem pochopitelně jako situacím prošel a prožil a přežil je, protože to to bylo nesčetně krát, opravdu to bylo na samostatný pořad, jenom o tom, kde jsme fakt byli už na hranici života a smrti v rámci nebezpečnosti toho, s kým se stýkáte v rámci drog. Jednu dobu jsem opravdu fakt jako byl zakotvený na hlavním nádraží, vyslovně prostě mezi takovou tou největší společenskou spodinou, kdyby to tak někdo jako mohl říct, ať už to byli závislí feťáci ať, už to bylo, ať už to bylo období nebo, nebo prostředí, dejme tomu třeba pasáků a, a nějakých prostitutů a, a vůbec jako takového toho nejtemnějšího, co si vlastně jako umíte představit. A ty rodiče skutečně si pamatují na první reakci maminky, když já jsem po nějaký dlouhý době přišel domů ne pod vlivem něčeho. Protože třeba konkrétně Marihuana byla jako když kouříte cigarety, tak tohle pro nás třeba byla tráva v té partě. Jo, my jsme kouřili, prostě my jsme kouřili v podstatě cigarety normálně, ale k tomu trávu ve množství jako pro každého člověka normálně cigarety. A alkohol byl pro nás jako běžný člověk pije prostě vodu, jo, nebo cokoliv, co pije, tak my pili prostě běžně alkohol. Nenapadlo vás, že byste se napili něčeho prostě jako jiného. Byli jste opravdu jako jenom ten alkohol. A jeden den, nevím, jak se tomu stalo, tak, tak jsem nepřišel pod vlivem tohohle něčeho a od mý byla první překvapivá reakce, jestli nejsem pod vlivem nějakých druh, že jsem nějaký divnej. Jo, takže jak vlastně to postupovalo postupně a bylo to stále a neustále přítomné, tak to vlastně bylo nenápadný, že to nebylo skokový, ty změny stojí vědomí, ale že jsem furt vlastně pod vlivem něčeho byl a tohle mě jako pobavilo v úvozovkách, když jsem přišel jednou domů střízlivej a máma mě teda podezřívala, jestli něco neberu, že se mnou něco je. Jinak jako Kdyby tě ještě zajímalo, mě by to přišlo plný třeba pro diváky, co mohlo vůbec výst k tomu, že se ta krize rozjela. Já jsem takhle zpětně přesvědčený o tom, že já bych tou krizí prošel tak jako tak, dokonce i kdybych ty drogy žádný neužíval. Že prostě nějakým způsobem jsem to prostě měl v osudu, nebo jsem to měl přeturčený, nevím, jak to zmínit. A stejně bych tím prošel. jo. Ty, tu krizi může vyvolat cokoliv v tom životě. To může být ztráta zaměstnání, ztráta blízké osoby, nějaký rozchod, nebo jo? cokoliv něčeho takového, tak dokáže otevřít podobný typ jako krize. To jsem měl možnost vypozorovat, pochopitelně, v rámci těch klientů, že u mě to rozpoutali třeba drogy, ale u někoho to rozpoutalo úplně něco jiného. A třeba drogy nikdy ne nebral, ale procházel něčím třeba ne stejným, ale podobným, co já. Jo, Takže byly tam dvě věci v dětství, které byly pro mě asi zásadní a už formovaly takovou tu eh, nějakou jak to říct, jo. to je nějaký blok, nebo prostě vytvořili nějakou zásadní věc, která do budoucna byla nutná vlastně, aby se jí věnoval člověk. Jo. Vlastně by udělali nějaký jako téma toho, že tohle bude nějaká věc, která mě bude dlouhodobě ovlivňovat v mém životě a budu se jí muset jako věnovat, aby vůbec mohl třeba člověk jako žít. A první z věcí byla, že mě v dětství vlastně ve školce unesl můj vlastní otec, s tím, že máma se chystala se s ním rozvést nebo rozejít a on se to asi domákl, on mu to řekla předem, nevím, jaká byla situace. A vyúskilo to v tom, že on mě vyzvedl ze školky, což běžně normálně nedělal, o nějakou dobu dřív asi, než si pro mě přišla maminka a doma v našem bytě na Barandově v té době mě prostě zamknul a vyhrožoval, že pokud se k němu máma nevrátí, takže ukončí můj život, že mě prostě zabije. Jo, a ta situace byla natolik vyhrocená, že tam i zasahovala policie a tyhle věci a já si to jako potom vnímal jenom v matně v takový mlze. Jo, já jsem to dokonce si pamatoval jinak, než to bylo. Já si pamatoval to, že jsme v tom bytě, cítil jsem emocionálně strach, že mi jako jde o život, nebo že se tam něco jako děje. A já jsem v tom prostoru výmal i tu mámu, že tam byla. Ale ona údajně, co mi to potom vyprávěla, když jsem to sdílel a ona si divila, že si to pamatuju, tak byla za dveřma venku s tou policií právě. Ale já měl za to, že byla v tom bytě a že nás tam zamknul ten otec a odmítal nás pustit jako ven a my jsme chtěli utíct. A já si ještě pamatuju, že jsem tam působil jako ten hrdina, nevím, jestli to tak bylo, že si pamatuju, kam otec ty klíče schoval a že já jsem ty klíče vzal, odemkl a my jsme mohli s tou mámou utíct. Jo? Takhle jsem si to pamatoval. Já si reálně nepamatuju, jak to vysvobození z toho bytu jako dopadlo, jestli ta policie vyrazila ty dveře, nebo ten otec se vzdal a, otevřel, nebo takhle. Ale reálně jako ta situace, že mi šla o život a já ji měl za vlastně nesmyslnou, že jsem to měl spojený s tím, jak si to pamatuju, tak ona byla možná reálnější, ve skutečnosti, než jsem si pamatoval, podle toho, co jsem potom sdílel, ten příběh s mámou o to jsem vůbec nevěděl, jestli to pamatuje, pamatuješ a vykresla mi to vlastně tak, jak to bylo, třeba podle ní, podle jejího vnímání. Tak tohle třeba, dejme tomu, asi byla jedna věc, která mě nějakým způsobem pochopitelně mohla ovlivňovat, a druhá asi, protože jsem ji začal odkrývat v rámci svého příběhu až celkem nedávno, tak bylo to, že jsem právě někde kolem 11. 12. roku, myslím, že 11. začal právě poskytovat sexuální služby vlastně turistům z ciziny. Jo, takže vlastně jsem byl vlastně dětský prostitut homosexuální, aniž bych já měl sám homosexuální sklony. Já jsem na opačné pohlaví, když se to tak vezme, nebo normálně, když to tak řeknu, naopak tím, že jsem si prošel právě nějakýma těma zkušenosti s mužama, tak jsem si tím jako jistý. Jo? Nemusím o tom pochybovat, vím, že chlapi mě prostě nebrali a neberou. Dělal jsem to čistě jenom za peníze. A malinko já nechci se stavět do roli oběti, protože to člověku k ničemu není, ale musím přiznat, že malinko tam vnímám, že jsem do toho byl podstatě jako manipulovaný. Kamaráde má nějakou tou partou, jo? který už v tom ty zkušenosti měli, přivedli mě do tohohle prostředí, vysvětlili mi co a jak a byl jsem z nich jako nejmladší, nejdrobnější, blondáček, takový jako, takže já jsem těch klientů měl poměrně hodně. Kamarádi potom užívali samozřejmě společně jako, nebo parta ty peníze, které jsem tímto způsobem jako vydělával. Taky se účastnili nějakých podobných akcí, ale, ale většinou jsem měl, nebo třeba to byl pocit, jo, ale že jsem byl já hodně aktivní v tady a kamarádi pouze čerpali z těch výhod, že jsem se dostal poměrně v mladém věku, pochopitelně k velkým obnosům, co se týká financí, kde jsme postupem času pochopitelně ty peníze používali. Když vynechám nějakou jinou kriminální činnost, co jsme samozřejmě dělali taky, včetně nějakých krádeží a podobných věcí, tak jsme používali právě na nákup těch omamných látek a tady to a tohle vlastně rodiče k tomu, jaký byli, ten táta relativně brzo zemřel vlastně, ten zemřel, když mi bylo kolem 18 let nebo 19 akutně a mýho vlastního otce, toho mi vždycky rodina vykreslovala jako nějakého obrovský jako dňábla, démona, což chápu, vzhledem k té zkušenosti, co jsem třeba sdílel, ale v rámci mýho života, co jsem se posoubal, tak bylo hodně důležitá rovina se na to někdy zeptat mámu, mám mě z jiného úhlu pohledu, jo, protože jsem nikdy neslyšel na mýho vlastního genetického otce nic kladného, tak někde v podvědomí si myslím, že jsem měl zasunutý to, že jsem taky tak strašný vlastně jako on, protože jsem prostě jeho syn, to jako neodmažete z toho vědomí. A na svého vlastního otce jsem skutečně za celý život nikdy neslyšel nic pozitivního, nic, až do nějaké určitý doby, kdy jsem si říkal, to je prostě divný. Jo. A už to bylo, co už jsem na sebe intenzivně pracoval a byl jsem po té krizi a takhle, tak součástí té terapie individuální, který si každý člověk jako dělá, podle mě, kdo je na nějaký cestě, tak je pochopitelně i jako zkoumání té minulosti, jestli věci byly tak, jak opravdu byly, jestli tam nemáme nějaké domněnky o těch situacích a podobně. A jedna z těch věcí byla, že jsem se na to právě zeptal mámy. A ona mi najednou o mém vlastním otci, o tom člověku, začala vyprávět úplně jiné věci. břeme otázka zněla, proč jsi takovýhleho psychopata brala? Jo, to mě přece jako nedává smysl. Jo. A najednou vypadla z ní věta, která pro mě byla taky skoro, jako, skoro mě osvítilo. Ji řekla, on nebyl vždycky tak špatný. Já říkám, počkej, to je ale pro mě naprostá novinka. Já ho do té doby měl vykreslený skutečně jako ďábla prostě. A ona popisovala, no, když nepil, tak se s ním dalo. Říkám, počkej, to ale naprosto mění situaci. Jo. Najednou jako zjišťuju, že ten člověk, když byl střízlivý, tak nebyl takovej jako hovado, co jste mi popisovali celý život. Ne, to nebyl. Pak najednou, no on třeba choval koně, jo, on měl rád zvířata. Říkám, ty jo, člověk, který má rád a to už je obecně sám o sobě si myslím, nemůže být tak strašný jako člověk. Jo? jako může, ale má tam najednou nějaký pozitivní rysy. Jo, pak třeba rád si tě bral do práce, jo, rád tě hlídal, opravdu se mnou jako rád trávil čas třeba. Říkám, ty jo, počkej, takže Jo, a najednou se to zašlo vykreslovat úplně jinak. A já možná s tím, jak jsem objevoval ty tajemství o svém vlastním otci, tak jsem možná rozkrýval i nějaké tajemství sám o sobě. A možná jsem začínal nabývat přesvědčení, že teda taky nemusím být vlastně jako jenom špatný, ale že od potom otci můžu mít, dejme tomu, i geneticky nějaký třeba jakoby povahový pozitivní rysy. Jo, a pak to, potom to dospělo i do nějakého bodu, že já jsem hodně zkoumal právě jakoby tu minulost a zjistil jsem, že mám asi sedm vlastních sourozenců, některý se mě povedlo i nakontaktovat, takovýhle. Takže člověk takhle jako zpětně vlastně zjišťuje, čím, co vlastně žil a to, že jak to vidí, tak to kolikrát neodpovídá té realitě. No. Tak tohle jako k rodičům je něco takového podstatnějšího. Děkuji, Jardo. Víš co, já jsem vlastně se chtěl zeptat, jestli to vnímám dobře. Často lidi v Té svojí, řekněme, v nějakém duchovním vývoji, dojdou do nějaké linky, kdy se třeba začnou upínat k něčemu, k nějaké pomoci, jako z hůry. Jo, třeba. Mm -hmm. Ale to je v tom tvém příběhu. Já vnímám, jako kdyby velkou vnitřní sílu, odhodlanost poznat sama sebe. Nemůžu si jako pomoct. Já vlastně jako to, co poslouchám, je. Ani v, ani v, jeden moment nemám pocit, že se tam jako, někde se tam jako upínáš k někomu jako jinému, ale že vlastně jdeš hluboce do toho, co si teď, ať to vypadá jakkoliv, a snažíš se to jako poznat. Vnímám to dobře, nebo, nebo je, to, nebo, nebo je to zabarvené něčím jiným? Ne, ne, ne. Z určitýho úlu pohledu, bude takhle divný mluvit sám o sobě, že jo? protože by to mohlo znít trošku jako myšleně nebo něco podobného, ale vlastně jako souhlasím, že tohle je jedna z takových jako linek, toho vědomí kterou si třeba takhle zpětně uvědomu, že skutečně můžu říct, že jsem byl, i proto jsem třeba vystřídal jedenáct základních škol, jo, já byl nevychovatelný, mě prostě autority nikdy nic neříkali, takže mě vyhodili poměrně rychle z každé školy, jo, takže jsem se na první pohled jevil jako nevychovaný parchant, jo, ale na druhou stranu, když to vezmu z jiného úhlu pohledu, já jsem prostě nebyl ochoten respektovat nějakou autoritu, protože jsem autoritu v tom člověku prostě nevnímal, podle toho, jak on se chová nebo co po mně chce. M jako mě to trošku nedávalo smysl. Malinko jsem zavnímal nějaké podobnosti třeba v příběhu s tím Ošem, jo, kdy on byl taky takový jako hodně rebelský. Tak já potom zpětně jsem vlastně zavnímal podobnou linku taky, že vlastně jako na jednu stranu ano, s tebou byli strašní starostky, nikoho si jako neposlouchal, tvrdohlavej všechno za svým. Od malička do mě vsunuli jednu hlášku a vsunovali ji pořád a ona se naštěstí nikdy neuchtěla. A to bylo Jardo pro Boha, prosím tě, přemýšlej, než něco řekneš. Jo, já jsem tohle se nikdy díky bohu dneska můžu říct nenaučil. Prostě co na srdci, to na jazyku. Ale to v některých situacích, kdy jsme v systému, kde je někdo, ke kterému byste měli mít nějakou úctu, protože to je ten učitel, nebo to je tamhle ten, ty nevíš, kam on až to dotáhl, nebo takhle. Já jsem to tam nikdy prostě neměl, takže co na srdci, to na jazyku. Takže z úhlu pohledu toho systému prostě drzej fracek, jako, který je vůbec jako právě neuznává ty autority a podobně, ale někdy takhle zpětně uvnitř sebe, skutečně dneska z toho nadhledu a ze schopnosti trošku porozumět sám sobě, čím jsem vlastně prožíval, tak ano, vlastně celou dobu to byla nekonečná touha vůbec pochopit, kdo jsem, proč tady jsem a mě k tomu vlastně neuvěřitelně fungovala právě ta 13 letá krize, jo, protože ty během té 13 letý krize v podstatě jsem nejčastěji řešil jednu věc, jakým způsobem odejít teda z tohohle světa, a druhou nejzásadnější věc, možná ještě zásadnější, je, proč já, proč se mi to děje, jo? čím jsem si to způsobil, čím jsem si to zasloužil, co všechno jsem špatně udělal, že jsem odsouzený žít na tady té planetě v, v dimenzi pekla. Jo? Proč vlastně já? Protože jsem pozoroval kolem sebe právě ty pedofily, nebo ty, ty vrahy, nebo ty, co týrají děti, a to říkám proč já jsem horší než tyhle bytosti, protože oni takovýhle peklo nezažívají. Proč vlastně já? A to neustálí proč? A k tomu samozřejmě přicházely určitý typy jakoby odpovědí. Takže 13 let jsem byl v takové jako verzi sebezpitování a sebetázání se na ty úplně nejzákladnější, nejjednodušší v úvozovkách otázky, ale současně ty nejkomplikovanější, což si myslím, že je poměrně dlouhý jako ponor do nějaké jako retrospektivy vlastně sám sebe. Jo, protože někdo se nad sebou takhle zamyslí minutu. Já jsem nad sebou takhle přemýšlel 13 let v kuse vlastně, jo, protože se to nabízí. A celou tu dobu nějaká taková ta touha, i jsem si pak vyboval, že třeba v dětství jsem se jako spontánně třeba modlil jo, k Bohu, Jo, většinou, když šla třeba maminka na třídní schůzky, jo, tak opravdu jsem ale upřímně prostě klečel ať to není takový nářez prostě. Ale už tam nevím proč, aniž bych byl věřící, aniž bych kdokoliv z naší rodiny byl věřící, tak tam nějaký ten přesah toho, že něco takového existuje, kam jsem se obracel, bylo. Což je jedna ze zásadních momentů, protože po dobu těch 13 let, ty, když víš nebo věříš, že něco takového existuje, tak je to z první řadě ten vyník, že jo. Tak to něco to způsobuje. Takže já jsem vlastně začal nenávidět Boha, pochopitelně. Protože pokud tady je něco, co něco vytváří a všechno to ovládá a vším to prostupuje, nebo jak se to popisuje, a, a mě to dělá v životě tohle, tak jako proč mi tohle děláš? Jo? To jsi teda pěkný hajzl. Jo? Takže ta opravdu upřímná nenávist opravdu k nějakému božství nebo k něčemu, co tady přesahuje, byla na místě. A opravdu dlouho, dlouho jsem to měl takhle nastavený a bylo to jedno asi z těch nejinternějších věcí, kterou jsem v průběhu toho života pochopitelně potřeboval jako změnit, jo, ten úhel pohledu k tomuhle, protože ono, jak milujete sebe, tak jste schopni milovat to božství, anebo obráceně, jak moc milujete toho boha, nebo ten vesmír, nebo tu energii, nebo kdo jak si to pojmenovává, tak, tak jste schopni teprve milovat sebe, protože ve finále, když budete pocky zkoumat, tak přijdete pravděpodobně k podobnému, anebo k závěru tomu, že je to jedno. Jo, ne, jako, že je mi to jedno, jako, že to mám na salámu, ale že jste tím jedním. Jo? Že vlastně ten vztah, který máte k sobě, tak primárně je úplně stejný, jako vyzařujete do toho prostoru a takový vztah máte k tomu Bohu. Jo? Takový jako rovnítko, který jsem tam opravdu našel a tím, že jsem začal pracovat prioritně asi na, na sebe protože jedna z věcí, kterou mi teda řekla ta paní, první psycholožka, která mě odpálkovala tím, že mi nevěří, že bych se dostal k těm drogám, tak přece jenom jednu konstruktivní věc mi dala na cestu a to byla, že za roky své praxe se ještě nesetkala s člověkem, který by se takhle hluboce nenáviděl. Jo, a říkám, no, to, to, mi neříkáte novinku, že? proč bych se taky měl mít rád, že? ale už jsem měl jako první, první bod, kterého se dalo chytnout. Jo? Protože jsem si uvědomoval, ono se takhle hluboce nenávidět asi není konstruktivní nějak pro život. To mi asi moc radosti do života nepřinese. Takže jsem měl rovnou první věc, na který jsem věděl, že prostě potřebuju a taky jsem na ní prakticky začal pracovat. A to je mít se aspoň trošku víc rád, nebo se méně nenávidět, jo? protože ta míra té nenávisky byla opravdu jako veliká a byl jsem v tom poměrně dlouhou dobu. Takže tak, jestli to byla odpověď na otázku, otázku, mluvám se, já to někdy tak jako roztáhnu a ani nevím, jestli neutíkám z toho dotazu. Jardo, utíkej kam chceš. Děkuju. Uh, víš co, uh, je v těch 13 letech bolesti, zoufalství a toho věčného jako hledání při přítomnosti té bolesti, je tam po těch letech, co si z toho pryč, nějaké, víš, takové jako zhutněné poznání které bys dokázal třeba uh, s diváky sdílet? Ur, určitě ho zhutním do toho nejjemnějšího, co vlastně jsem, na co jsem přišel, a to je, že opravdu člověk vytváří svoji vlastní realitu. To je celý jako zhutnění, k tomu nemám co dodat, proto když mě někdo má tendenci jako přesvědčovat o opaku, pro mě je jednoduchý mu fakt nevěřit, jo? protože z mojí zkušenosti, a já vycházím čistě jenom ze zkušenosti, nikde jsem o tom nečet, nikdo o tom nikdo nepsal, jako v té době, kdy jsem si došel k tady tomu závěru, tak je to, že si skutečně tu realitu vytvářím sám. A bylo to pochopitelně nějaký motiv, když jsem si uvědomil, ne tu bezmoc, ne tu nemoc, ale tu obrovitánskou sílu. Říkám, takže já jsem člověk, úplně obyčejný, jako každý druhý, který dokázal změnit celý vesmír, tím, že se proti mě spikl, tím, že na mě poslal všechny démony z pekel, tím, že proti mě otočil všechny lidi, který jsem miloval, k tomu, aby mě doháněli k sebevraždě nebo aby opravdu mi na ten život sáhli. Tohle jsem dokázal já svým vlastním vědomím. Tak pokud mám takhle obrovitánskou moc, tak přece dosáhnu toho opaku, pokud budu chtít. A dokážu žít ve světě, který prostě bude rajský, kde mě lidi budou respektovat, mít mě rádi, kde ten prostor ke mně bude přátelský. No a dal jsem si to jako takový, jako takový úkol, který jsem se začal potom prakticky nějakým způsobem posouvat. Až bych řekl, že jsem ho naplnil v rámci toho druhého extrému, jo, to byla taková ta, takový to období toho, kdy jsem byl přesvědčený o tom, že já jsem tady jediný podstatný, že tady právě jsem opravdu to božství a že zachráním tu celou planetu a dokážu spasit pohledem kohokoliv, kdo se dostane do mní blízkosti. To naštěstí netrvalo tak dlouho a potom jsem začal nacházet nějak poctivě takový ten typ tí rovnováhy mezi tím, jo, aby opravdu ten člověk jako, ano, jsme božství, fantasticky gratulujeme, tvoříme tu realitu bez pochyby. Na druhou stranu taky jako, buďme i jako jak to říct, trošku pokorný, jako v zdravém slova smyslu. Jo, myslím, že jinak, jo. co se týká pokory, je tady až přes příliš, bych řekl. Hmm. No otázka, jestli to, co si někdy lidi myslí, že je pokora, jestli je skutečně ta pokora. Ano. Ale to je ještě jiná otázka, ale navážu jenom na to, co si teďka opravdu děkuju, že, že jsi to takhle sdílel, to, co si přišel, nebo co, co ti takhle po těch 13 letech přišlo. No ale budu mluvit i za diváky, kteří třeba se dívají a říkají, dobře, já něco takového bolestného žiju, děkuju za tuhle odpověď. A teď, a teď, jak mám začít? Jak ale já, já to... se můžu z té, víš, z té svojí situace začít jako odrážet k tomu, abych tu svoji realitu opravdu změnil, změnila? Já si myslím, že je úplně jedno jak. Důležitý je začít. Jo. opravdu je jedno, s čím začnete. Jestli začnete pracovat na své fyzické formě, na svý duševní, mentální, to je úplně jedno. Nejpodstatnější je začít, protože takový jako bazální strach, který spoustu lidí mají, je, aby náhodou nesešly nesešli z cesty, anebo aby si nevybrali blbý směr, protože my pochopitelně a právoplatně máme i o těch duchovních směrech i nějaký takový jako informace, co se týká nějaký sekty, nějakých jako zneužívání a tyhle věcí. A to jsou reální hrozby. A člověk má pocit, že by se jim tak jako z logiky mohl vyhnout. A je to na místě, pochopitelně. Nicméně začít je prostě podstatný. Takže překonat ten první strach, že možná i cesta, na kterou se zpočátku vydám, nemusí být ta pravá. A v průběhu času ji budu moc třeba měnit. Jo? Ta možnost, to, že to můžu měnit, je dost důležitá. Ale nejpodstatnější je prostě začít, protože já jsem přesvědčený, že pokud budete udržovat dvě věci, které mi přijdou zásadní, to je poctivost a odvahu. Myslím, že tyhle dvě věci stačí a ani nemusí být zpočátku velký, možná nějakou vůli nebo píli spíš. Jo. A půjdete jakýmkoliv směrem se vydáte, tak na, ani ne na konci, ale po nějaký době tady toho směru té poctivé práce na sobě, prostě dorazíte na nějakou hranici, kterou budete schopni překročit a tam už se bavíme o tom, že se vědomně napojíte třeba na ten duch nebo na toho ducha nebo na tu svoji duši. Jo, to je jedno, jak si to jako prezentujete. Takže opravdu můžete jít úplně jakýmkoliv směrem. Takže nehledejte jenom tu správnou cestu, vydejte se na cestu jakoukoliv a uvidíte po nějaký době, že zpětně, když to uvidíte, tak zjistíte, že byla správná, právě protože jste si ji vybrali. Jo, to je právě to kouzlo té svobodný vůle v tady tom. Takže nemějte strach, začněte s čímkoliv, klidně i ze studiem klasické psychologie, to je úplně jedno, ale vlastně jako s čímkoliv, jakýmkoliv způsobem na sebe pracovat a odměňujte se za jakékoliv malé cíle, kterých dosáhnete. Jo, ani to nemusíte jako mít cíl, ale podaří se vám jeden den o sobě nemít pět tisíc negativních myšlenek, ale jenom 4999. Fantastický, gratuluju. Dosáhli jste obrovského pokroku, určitě se za to nás náležitě odměňte a měňte to, mějte to, za to, že jste opravdu udělali velký kus práce, protože ono to ve skutečnosti tak je. Ty drobnosti ve skutečnosti proměňují ten váš vesmír. To nejsou ty obrovitánský nějaký jako činy, kdy projdete za svěcením nějakého tady mega šamana nebo něco takového. Může to tak být, proč ne, ale nemusí být. Takže tady ty malé krůčky, co děláte, že uděláte ten malý krůček a tudy a tam a tady, dejme tomu nějaký ústupek, tady nějaký jako kompromis z přístupu sami k sobě, jo, že o sobě nebudete tak negativně uvažovat, nebo se sami na sebe usmějete do toho zrcadla, nebo sami o sobě budete smýšlet v pozitivně, jo, už jenom ty základy nějakého pozitivního myšlení. Cokoliv, co se vám povede, tak to odměňujte. Moc se mi líbí koncept, který mají často indiáni, protože já jsem se dlouhou dobu věnoval studium vysloveně šamanismu, bylo mi to tak jako nejbližší, takový jako nejčistší způsob toho nějakého jako učení, takový prapůvodní, co vždycky člověk hledá, takový to, aby měl právě to správný tak já jsem to dlouhou dobu nacházel právě v té šamanské práci, tak jsem si uvědomoval, že oni mají krásně řečeno, že oni neslaví narozeniny, údajně teda, ale slaví to, když se stanou lepším člověkem, protože to je pro ně důležitý. A já to mám v dnešním životě úplně stejně, nebo jsem to mníval a naučil jsem se to tak mít, že pokud se mi podaří nějaký takovýhle byť drobný progres v mém vlastním životě, tak to jsem považoval za důležité a to jsem oslavoval. Na tom jsem vlastně jako stavěl. Jo, a skvělé je, že si to určujete sami. A klidně vycházíte z počátku z egoismu, to je úplně jedno. Jo? Jen tak pro vsuvku, ego není náš nepřítel. My tady nejsme proto, aby jsme se ega vzdali, nebo ho opustili, nebo ho rozpouštili. My jsme proto, aby jsme ho uzdravili. Pokud je ego zdravé, tak funguje fantasticky a je vám výborným průvodcem na té cestě, ne nepřítelem, ale fakt dobrým partiákem. Jo. Akorát tak nějak v průběhu času jsme ho sami tak trošku jako pokřivili a vytvořili jsme si z něj vlastně nějakého nepřítele nebo takhle. Kdo se chce zbavit ega, zbaví se částky své osobnosti a to není OK. Jo? Vy potřebujete být celiství v tady tom. Takže vlastně, abych to schrnul, je úplně jedno, kterým směrem vyj vy vyjdete. Hlavně vyjděte a držte ten směr a buďte ochotní ho kdykoliv v průběhu života ten směr měnit. To je hodně podstatný, jo, protože vy můžete být třeba hodně poctivý a pro příklad nic proti buddhismu, ale stanete se třeba buddhistou a můžete se stát fakt jako za chvíli radikálním buddhistou, což vám nebude ten život osvěcovat nebo vás nebude spirituálně nebo duševně posouvat, ale už vás to postupem začne brzdit, jo, protože tam narazíte na nějaký omezení, co můžete, co nemusíte. A to pochopitelně, proto mám radši ten šamanismus, není úplně na místě té duchovní cesty, nějaký příkazy, zákazy, tomu se jako tendenčně jako vyhybejte, ale myslím, že to už vám ta intuice jako napoví, nebo měla by. Jo, když tam je něco musíš, něco nesmím, tak jsem vždycky trošku obezřetný. Jako jestli náhodou to není něco, co jako... Vždycky jsem tam cítil právě ten odpor už z toho dětství, jako musím, tak ani náhodou. Takže tohle hmm. nebylo nic pro mě. A jenom jsem načerpal to, co jsem mohl, a pokud už tam byla nějaká jako manipulace, nebo já jsem to tak vnímal, tak jsem to opouštěl a šel jsem jinam. Hmm. Ty tady popisuješ jako nějakou transformaci, to je takové jako moderní slovo, hlavně řekněme v duchovní části mm -hmm. lidí. Ale tak jak to vnímám teď, jak to vlastně jako popisuješ, tak si říkám, on má každý asi úplně jinou, jinou může mít jinou cestu svojí transformace. A mnohdy to, co se asi zdá jako nějaká správná cesta, vůbec nemusí takhle být. Může to sedět pro každého trošku jinak. Je to tak, no. Stejně tak to může být úplně obráceně, že člověk si myslí, že teď momentálně vlastně jako sešel z cesty, uvíznul třeba v nějaký sektě, anebo dělá nějaký věci, které jsou třeba jako nepatřičné podle toho, jak si představuje nějakou duchovní cestu a třeba to je přesně v ten daný moment to, co potřebuje ten člověk zažít, že jo. A naopak je to to, z čeho právě v následní době bude těžit. A ono takový to posuzování, co je správný a co správný není, co je dobrý, tak se vždycky blbě trošku odhaduje z toho přítomného okamžiku, protože většině případech my tu správnost jsme schopni si uvědomit z nějakého určitého nadhledu, většinou už po nějakém odeznění třeba nějakého času. Jo. A tohle může být třeba dobrá praktika pro některé třeba diváky. Tak si uvědomte, že když se podíváte zpětně třeba na předminule nějaký váš vztah, jo, pokud jste nějaký měli tak v tu dobu, kdy jste procházeli tím rozchodem, tak pravděpodobně to pro vás bylo bolestivý. Říkali jste si, že to je hrozný, že pro vás končí život a že co si počnete bez toho člověka a jak to, že vás nemiluje. Jo, prostě to bylo něco, co byste definovali v ten přítomný okamžik, že, že prožíváte něco špatného. Jo, nechcete to prožívat, těšíte se, až to budete mít za sebou nebo cokoliv. A potom z odstupu několika let, když se na to podíváte, tak ve většině případů, když jste to poléčili, aspoň nějak přirozeně průběhu času, tak ve většině případů si to ještě, že to mám za sebou ještě žiju s tím člověkem, nejsem, jako jo. Teprv máte ty uvědomí to a najednou to bere ta samá zkušenost, vlastně úplně jiný úhel pohledu. A říkáte to, vlastně možná bylo to nejlepší, co mě kdy v životě potkalo. A když vy víte v přítomném okamžiku, jo, že v budoucnu na to, co se vám teď děje, a vy to definujete jako nepříjemný, budete pohlížet jako na pozitivní, protože to tak prostě bývá. Máte to ve zkušenosti, jo? vy to znáte, protože jste to prožívali, je to nějaký fakt, který mu nepotřebujete věřit, je to něco, co známe všichni, tak přece máte tu možnost vlastně ten čas, ten, ten, ten horizont toho, než to uvidíte, že to je pro vás prospěšný vlastně zkrátit a klidně ho dostat i do toho přítomného okamžiku. Jo, takže já teď můžu prožívat něco třeba jako nepříjemného, ale vím, že za dva roky za to budu vděčný, protože mě to zase někam posune, že mě to zase rozšíří to vědomí, že mi to pomůže si uvědomit souvislosti v životě nebo sám sebe vidět trošku jinak. No, tak to přece můžu použít i v tom přítomném okamžiku. A můžu vlastně ten, ten okamžik prožívat rovnou. Jakože teď opravdu se děje něco, co mě formuje nebo mění. Může to být chvilku nepříjemný, ale vím, že to je důležité, čím jako procházím. Něco podobně jako zubař. Jo, ne každý sedí rád v tom zubavském křesle, ale pokud vás něco bolí a víte, že tohle může být způsob, kdy se vám poměrně jako rychle uleví, tak to tam chvíli vytrpíte, tak vlastně v tom křesle nesedíte, protože tam nechcete sedět. Jo. Chcete tam sedět, protože vám bude lépe. Jo, takový jako jednoduchý princip podle mě, který se dá používat a já jsem ho začal používat, když jsem potom měl možnost vidět něco do minulosti. A docela dobře, jak poznáte, třeba, kdybyste chtěli definovat sami sebe, jak na tom jste, jestli už jste v nějaký rovnováze, tak takový jednoduchý typ diagnozy, který mi fungoval poměrně dobře. Tak se podívejte od dnešního bodu na cokoliv v minulosti, jo, až k tomu narození. A pokud tam teď momentálně máte cokoliv, co byste chtěli změnit, protože máte pocit, že kdyby ta situace tehdy byla jiná, tak teď se máte líp, tak určitě máte na čem pracovat. Jo, můžete si tam dát takové jako vléčky, takové styční body, kde je potřeba se tomu v úvozovkách nějak jako sami pověnovat, a nebo poprosit někoho třeba o pomoc, aby vám ukázali jiný úhel pohledu na tu danou situaci, jak jsem popisoval já třeba u těch rodičů. Protože nevěřím momentálně tomu, že by tady bylo něco, co by se dělo jako náhodou, a nebo že by tady bylo něco, co by hrálo vysloveně v náš jako neprospěch. Jo, možná to je ta definice nebo ta otázka toho Einsteina, jestli je vesmír přátelský, chraň Bůh. Já se nechci po, povyšovat nad pana Einsteina nebo na nikoho takového, ale on si tuto otázku kladl a údajně na ní odpověď nedostal. Já si myslím, že jsem na ní odpověď nalezl. Je sice čistě individuální, ale ano, jsem přesvědčený o tom, že vesmír je přátelský. Ze své, ze své podstaty. Jako. Už jenom v tom, že nám umožňuje tady realizovat cokoliv. To je dost přátelský akt. Jak my s tím individuálně nebo kolektivně potom zacházíme, to už je věc druhá. No, tím tvým povídáním se mi vždycky objeví zpátky chuť tě požádat o to, abys nějaké slovo definoval, protože mám pocit, že pro to naše vnímání reality je vždycky důležité, jak my si vlastně definujeme to, co říkáme. Například, když, když řekneš přátelský vesmír, tak mě okamžitě tady vnitřně naskočila otázka, co ty si tak jako představuješ pod tím slovem přátelský. A nebo když si povídal o tom, že bys doporučoval těm lidem, aby byli odvážní ve svém konání a vykročili, tak je vlastně důležité si taky říct, co to je vlastně odvážní, protože každý v tom vnímáme něco jiného. Hmm. A, a pokud teda vnímáš přátelský vesmír, tak já, já snad jako vnímám, jak to vnímáš, já to vnímám velmi podobně, protože ty neomezené možnosti si umím představit, že pro některý pohled některých lidí můžou být vlastně strašidelné. Mm -hmm. A tím pádem může vznikat určitá jako negativní pohled na, na život. A naopak, když si to člověk otočí a řekne, že všechny možnosti jsou vlastně fajn a co mi to všechno umožňuje, tak je to vlastně zase velmi přátelské. Je to tak, ale definice u toho přátelství, to, to mě nikdo nikdy jako otázku neporožil, takže moc za ní děkuju. a mám vždycky rád, když je něco opravdu jako nového, co do toho prostoru vstupuje, ať už energie, anebo nějaký právě jako dotaz. A přátelský, já bych právě vnímal, že to je ta rovnost. Jo, že to je přesně to, co jsem jako zmiňoval, že právě jako ty sám, když miluješ sám sebe, tak stejně tak miluješ to božství. Nebo když nějakým způsobem miluješ toho boha nebo ten vesmír, tak tímhle způsobem miluješ sebe. Tohle je pro mě přátelská energie. To je energie, která se je ve všech aspektech v podstatě rovná, ač může připadat jako rozdílná, ale je akceptující sama sebe. Jako to je asi u, u pravdýho přítele. Já myslím, že skutečného přítele nemáte z takového toho důvodu, proč to bohužel mývá spoustu lidí a to je, že je mi něčím prospěšnej. Jo, nebo že jako těžím nějaký benefit z toho, že někoho takového v životě mám. Ale naopak je to člověk, o kterém víte, že je blbec, nebo je takový, takový, ale i přes toho milujete. Bezpodmínečně. Jo, takže vlastně bezpodmínečné přátelství, což by bylo asi a dalo by se definovat jako nějaký určitý level lásky. Jo. Láska má vlastně různý stupně. Jo. Máme materskou lásku, máme partnerskou lásku, můžeme brát tu božskou lásku nebo nějakou přátelskou nebo zvířecí, jo, jaký máte rádi svého psa, ale oha, asi ho máte uh, rádi jinak než, já nevím, procházku v lese nebo takhle. Jo. Ale bavili jsme se o nějakém určitém stupňování vlastně jako bytí lásky. Takže přátelství pro mě je, určitý typ lásky, který možná si ani neuvědomujeme, že to láska je, ale je bezpodmínečný, jo? je přijímající a je tím pádem osvobozující. Pře vás žádným případem, žádným stupně jako nelimituje. Naopak vás podporuje vlastně jako v čemkoliv. I v té svobodě, i právě v nemožnosti, nebo nebo svobodě právě ani to přátelství nemuset jako podstupovat. Jo. Protože možná by byla přesnější ta opačná definice, co podle mě určitě přátelství není. Tak přátelství určitě není uh, pohodlnost, vypočítavost, anebo něco, co bychom definovali jako podmíněnost, jako, jo, že jako je to za něco, něco za něco není přátelství, něco za něco může být typ závislosti nebo fakt jako promiňte vychcanosti, jako, to, není, není potom přátelství. A bylo to i věc, kterou jsem třeba v nedávné době třeba řešil, jo. jako když jsem měl někoho třeba za přátele a oni to asi pravděpodobně nevnímali z druhé strany vlastně tak jako já, tak mě to tak jako připomnělo nějaký zraní třeba z toho dětství, co jsem si potřeboval třeba jako připomenout a možná můj úhel pohledu, který je vědomě pěstovaný, ale bylo by v mém vlastním zájmu ho třeba opustit, a to je nebejt třeba tak naivní jo, vůči tomu světu. Uvědomit si, že on taky v některých věcech nás i jako ten přítel, ten bezpodmínečný, umí vlastně jako seknout přes ty prsty. A já možná mám pořád takovou strukturu takového toho trošku naivnějšího světa, kde mám někdy pocit, že to, jak já se chovám k lidem, tak automaticky se tak lidi budou chovat i ke mně. Takže já otvírám často to srdce a pak se někdy divím, že ty lidi třeba ho nechtějí taky otvírat, nebo to nestojí, mají nějaký jiný zájem třeba v rámci toho, že se se mnou stýkají nebo něco podobného, tak to je taková jako vsuvka, která mě přišla prochopitelně pro mě velice zajímavá. Jo? Pokud si člověk uvědomí a řekne aha, tak tady by to možná bylo konstruktivnější se k tomu postavit zase trošku jinak a zase se trochu víc obohatit a zjistit, co taky dokážu a tak. Hned bych ti tam rád vrazil otázku, abys definoval, co je to naivní. Ale naivní, to je, to je nádherný dotaz, fakt. Naivní si myslím, já totiž naivitu vnímám v dobrým slova smyslu. Já to vnímám jako bezelstnost. Vnímám to jako, jako důvěřivost, jo? opravdu srdečnou. Která se ale v dnešním světě tolik nenosí. A je potřeba tam trošku k tomu dovybudovat i určitý typ té osobnosti třeba na úrovni toho ega, aby jsme měli možnost se vyvarovávat nějakým určitým typům zraní, zraní, který už by byly třeba ne zbytečný, ale nadbytečný pro náš progres. My bychom se posunuli i tak. A v některých případech je fajn umět taky vycenit ty zuby. Jo, od toho je tady máme. Jo, taková ta představa toho, že duchovní člověk je tady, aby si s ním každý vytíral zadek, nebo si s ním dělal, co chtějí, to je iluze. My tady nejsme, aby jsme sloužili všem ostatním. Jo, my jsme tady primárně o to, aby jsme, když už tak sloužili sami sobě, a ještě ne sloužili, spíš, aby se prožívali. Ale taková ta představa, že člověk duchovní je takový, vlastně, že si s ním můžeš dělat, co chceš, protože on je takový právě nějaký jako hloupoučky nebo tohle, to je velký omyl. Jo, takže naučit se říkat ne, umět takzvaně ne nastavit tu druhou tvář, ale když po ní dostaneme, tak dokázat ukázat i tu svoji druhou tvář v rámci toho stínu, v rámci nějaké bezpečnosti taky na místě. Je to zajímavé, člověče, teď jsme se dostali do zajímavé debaty, protože hned jak si řekl duchovní člověk, tak ve mně se odezněla taková odpověď a ta říkala, v mém vesmíru je to spíše slovo vědomí. Mm -hmm. A to z toho důvodu, že potom v souvislosti s běžným životem, tak jak to popisuješ, tak vědomý člověk, který je vědomý si sám sebe, nepotřebuje druhým škodit a nepotřebuje ale škodit ani sobě. A tím pádem jenom za mě je ta odpověď potom, když bych si to překládal já přes sebe, tak bych řekl: Ano, v tu chvíli je zcela duchovní, lomeno vědomé. Vycenit zuby, když je třeba zuby vycenit. Určitě. A rovnou bychom se dostali i k té definici, vlastně, co to je ten duchovní člověk. Protože použiju tu terminologii, ale současně vnímám, že něco takového vlastně neexistuje ve skutečnosti. Že? Jo, jo, jo. A, a to nemusí být ani do toho úplného extrému, že jsme všichni jenom energie v rámci třeba kvantové fyziky nebo něco, že neexistujeme jako člověk, ale ani ten pojem duchovní člověk je v podstatě nesmyslný. Řekl bych, že duchovní, z podstaty duchovní je tady úplně vše včetně toho člověka. A jestli si toho ten člověk vědomý je nebo není, to už je jeho věc. Jo. Já jsem vypozoroval takový zajímavý jev a mám někdy pocit, že ty lidi takzvaně nevědomí, jo, jak by bychom je mohli jako rozdělovat na ty probuzený a neprobuzený, ono se to hodně jako nabízí, pochopitelně. Taky občas se jako chytnu toho konceptu, že jako, to jako vidím, pak ho milé rád zase opouštím, protože zjistím, že mi to nic do toho života nepřináší konstruktivního. Tak je vlastně zajímavý se na to podívat, takže. Mám někdy pocit, že my, protože víme, nebo si myslíme, že víme, co bychom se sebou měli dělat a jak na sobě pracovat a jak definovat toho vědomího člověka, tak možná si tím jenom ten život komplikujeme. A ten někdo, kdo si toho není vědom a jenom jako jede, tak možná ty synchronicí těm ní překáží a možná spíš tady plní paradoxně jako to, proč tady je. Jo, ač my o to máme nějakou představu, že no on dělá v korporátu, No ale on dělá v korporátu z nějakého určitého důvodu. Jo? A třeba ve skutečnosti jako té realizaci, té transformace toho kolektivního vědomí dělá možná daleko víc, než ten člověk, který moc dobře ví, co pro to potřebuje i dělat. Jo? Takový ten jako, tamhle vymedituju, vyčistím tam nějaký prostor, jo? tamhle udělám tohle, otevřu čakru, portál tohle a bude to. Jako, jo? Tam si myslím, že možná ten člověk dělá ve skutečnosti víc hovadit. Protože kecá tomu božství do té práce, že jo? Jako by řekl, no to božství je takový hloupý, ono těch neví, proč toho chudáka poslal do toho korporátu, já ho z toho vysvobodím, protože to je nejlepší, co pro něj můžu udělat, jo? Ale ve skutečnosti o tomhle, to jako na to jsme zase malí páni, jo? Aby jsme věděli přesně, co ten druhý a takhle a, kde, a jakým způsobem zasahovat a tak. No, hele, mě teďka jenom, jak mluvíš o těch vědomých, nevědomých lidech, vlastně v mém osobním vesmíru to vlastně vůbec není, já, já s tím jako nepracuju. A já vlastně asi, když člověk potom, tak jako poslouchá jak ti, druzí o tom hovoří někteří, tak, tak asi je to hodně o jejich vlastní identifikaci, že tím pojmenovávají, když pojmenováváme ostatní, tak se snažíme pojmenovat a vymezit sami sebe. Hmm. Tak možná je to jedna odpověď. A pak mě ještě přišlo vtipný, že vlastně vědomí jsou úplně všichni, že teda takhle probuzení, že jsou všichni, protože ráno většinou se to děje všem. Pokud přijmeme myšlenku, že jsme se skutečně probudili. Je to tak, no, souhlasím. Mně přijde zajímavý i právě, jak je, aby si někdy lidi mohli uvědomit, protože my máme ty tendence a jsou přirozený. Jo? Potom je třeba opouštíme, nebo někdo ne, to je zase jako každýho cesta. Ale probudit všechny, že, jo? že by se nám potom žilo líp. Ale jak ty se cítíš, že ještě někdo násilně probudí? Jako? Většinou z toho nejsi úplně happy. Že jo? <laughs> já bych důvěřoval tomu procesu, že když už bychom se bavili o té polarizaci společnosti, že se někteří ještě třeba probudí nebo mají probudit, oni koliká možná jsou probuzenější než my, protože to jsou jenom naše jako definice, tak si uvědomit, že by to mělo být nějaký přirozený proces, který vychází právě, ať už z té ty znamení člověk ví, ho, a když někomu budu naskakovat a stávej prostě a budit ho, tak mu spíš vytvořím odpor. Pozor na to, vypracoval jsem to poměrně poctivě u své partnerky, kdy jsem jí v té fázi opravdu jako nutil opravdu číst ty knihy a měl jsem tendenci z toho i zkoušet, jestli je opravdu čte, protože jsem byl přesvědčený o tom, že tohle jí zachrání život stejně jako mě. No, no nebylo to úplně tak. Víš, to je, to je mimochodem, to je velmi zajímavé téma. Já navážu úplně na začátek, když jsi popisoval člověka, který neví třeba kudy jít nebo kudy něco začít dělat. A tak mi přišlo takové, taková tam, když jsem četl takovou moudrou myšlenku, že když nevíte kudy se máte vydat, tak každá cesta vede k cíli. A úplně mi to teď jako připomíná zpátky ta situace, že ve chvíli, kdy se asi lidi pokoušejí zamýšlet nad tím, že by chtěli probudit ostatní, tak vlastně já mám pocit, jak všechno souvisí se vším a jsme zcela propojení, jsme jedno. Tak čím lépe a čím asi intenzivněji, nebo jakkoliv si to, kdo chce pojmenovat, bude pracovat jenom sám se sebou, mm -hmm. tak vlastně tím pomáhá úplně nejvíc těm ostatním. Já mám přesně ten pocit, že když jste v takovém typu energie a byl jsem v něm, zbyňoval jsem to, proto si troufnu o tom, jako hovořit, tak ve skutečnosti toužíte o probuzení sami sebe. Že? Jo. je to vlastně stav, kdy se teprve možná probouzíte a myslím, že nej, pocit je, že v tom nechcete být sám, tak se jako snažíte, aby, aby, aby ty polorozkoukávající, co jste vlastně jako by vy, ty probouzející se, aby jich kolem vás bylo co nejvíc, jako abyste vlastně měl pocit nějakého bezpečí, nebo jo, tohle mám pocit, že tam bývá jako interně, nebo to znám z konzultací, to bude spousta lidí znát taky, když je člověk, který se vás bytostně snaží o něčem přesvědčit, že jo? Jo, tak on nepřesvědčuje vás, on se snaží přesvědčit sebe. A myslí si, že když vám dá dostatečný množství argumentů, vy mu jako schválíte jeho úhel pohledu a tím potvrdíte to, co on chce vlastně něčemu třeba věřit. Jo. Tak tohle je dost podobný, si myslím. Jo. Se snažíte všechny probudit a vůbec si neuvědomujete, že vlastně proč ne, vlastně toužíte, ale probudit se s asi nějaký svý vlastní iluze, která v ten daný moment je u vás třeba jako nevědomá, proto se projevuje přesně tímhle způsobem. Ale jako buďte v pohodě, jestli máte tyhle tendence, ono je těžký se jim jako vyvarovat, jo. A myslím, že průchod takové zkušenosti je v pohodě. Když to neděláte 15 let a nezaložíte si na tom jako nějakou sektu, tak si myslím, že to je úplně v pohodě. Jo? Když to když to, brzky je nějaká etapa, tak aspoň víte, čeho se dopouštíte na těch druhých potom, že a respektujete i ty, kteří si něčeho takového dopouštějí, protože pochopitelně, když máš vlastní zkušenost ale když si představ ty svůj vlastní život, jo. ty taky víš moc dobře, čím jsi prošel jo. a taky to určitě byla pochopitelně zajímavá a pestrá cesta a podobně, ať se to tak třeba nemusí jevit. A ty bys to chtěl aplikovat někomu jako v kuličce a dát mu to jako na jako všechny tyhle zkušenosti jako dohromady. To, je to není možný přece, jo? nebo naopak by to toho člověka úplně fakt jako a na dost dlouho. Takže potřebuje nějaký určitý jako čas. Jo. A tady jsou opravdu lidi, kteří rovnou si myslí, že to nejvyšší jako fakt, fak vprsknou do toho prostě jako obyčejného lidského egem spoutaného vědomí a že by to snad bylo jako konstruktivní. No to nemůže být konstruktivní, že to je prostě opravdu, ty lidi se s toho můžou zbláznit, ty lidi skutečně si můžou potom sáhnout na život a cokoliv jako jiného. Ono vlastně jako interagovat, nebo ne interagovat, pardon, ale integrovat vlastně nějaký jako typ jako nějaký vyšší energie, to není jako úplně legrace. Jo, už jenom na té fyzické formě, jako jo, jak to prostě mění vaše fyzické tělo, jak se aklimatizujete, dejme tomu na to vnímání, protože kolikrát jste za život prošli už tím, že se fakt zblázníte. Jo, to byla zkušenost třeba 150 krát jsem opravdu byl přesvědčený, že tohle už prostě jako možný není a že končím. Jo. A zase to teda nějak jako stabilizovalo a teď tohle všechno bych chtěl jako někomu jako dávat najednou. Jo, rozumím to v kolektivním vnímání toho světa. Samozřejmě se můžeme bavit o tom, že asi si umíme představit nějakou volnou energii a asi bychom se mohli strovat jinak než zvířata z koncentráků a asi jako kácet ve velkém pralesi, otrovovat moře a tak dále a tak dále, což by bylo taky na jeden pořad. Bychom si mohli představit, že by šlo i trošku jinak, že jo. Na druhou stranu třeba přesně tohle někdo potřebuje v dnešní době vidět, aby si uvědomil, že je potřeba něco změnit. Možná po nějaký době, kdy se to bude snažit venku, dojde k pochopení, že pravděpodobně jiný způsob, jak to změnit, je to změnit uvnitř a díky tomu na sobě začne pracovat. Jo? Takže tohle může být docela naopak to, co my na to všichni nadáváme, tak to může být dobrý impuls k někomu, aby se vyslovně probudil. Protože pro někoho tohle je ten probouzecí impuls, že si řekne, ty, kde to žijem, jako? je tohle normální, mám, se cítit jako fakt jako spokojeně sám ze se sebou, že jsem součástí lidstva, který tohle dopouští jako na této planetě. Jo, to je něco, co tě automaticky může hnát k té úvaze a pak, kdybychom se tohle zbavovali, nedopouštili bychom se ve skutečnosti spíš jako takového toho zase, jo, ten Bůh ví, to tady dělá nějak divně, pojďme to udělat jako po svým, tak jako lépe. Nehledě na to, že víme dobře, že veškeré dobré úmysly budou po zásluze potrestány a že vedou do toho pekla přesně dlážděny tady těma úmyslama vlastně ta cesta. U mě, kdybych to ještě taky jenom proměň, specifikoval ještě dozadu, tak si myslím, že jeden z důvodů vlastně propuknutí toho, toho pekla u mě bylo to, že jsem právě byl takzvaně dobře vychováván. Jo, ke všem buď hodný, ke všem pomáhají a tohle. A já to opravdu prakticky dělal. Jo, já jsem narozený jako bík v paně, takže to dvojitý zemský znamení, ta praktičnost jako mi byla vždycky tak jako trochu dána. Takže já jsem to opravdu dělal, ale ve skutečnosti jsem dělal co? Ve skutečnosti jsem se jenom už od základu, od malička potlačoval. Že jo, protože jsem vytěsňoval všechny ty stránky, které mi říkali, jako, že vlastně nemůžou být mojí součástí. No a oni pochopitelně po nějaké době se ozvali o slovo, že jo? Tímhle způsobem, že jako se ukázali najednou. Jo, se otevřela ta brána díky těm psychedelikám a teď přišlo to, to ten stín a řekl, tak jsme tady najednou. Co si s náma poradíš? A, a, a probíhalo tak, to, to probíhalo, že jo? Utopil jsem se v tom stínu na nějakou dobu. Mm já jsem si tady napsal asi 250 dalších témat, které bychom mohli otevřít, které si stihl říct během posledních 15 vět. ale jedno mi utkvělo v paměti, a to je, to je možná i tak jako skoro polozávěr, jo? jak jsme se bavili o tom páchání toho dobra na těch ostatních, jak si někdy myslíme, že my víme díky svému v úvozovkách prozření, jak by měli žít ostatní. Hmm. A tak mám pocit, že se vracíme možná sám za sebe, jako na začátek, kdy, jako říkáme, mluvíme o inspiraci mnohdy a to slovo inspirit je vlastně velmi zajímavé. My vlastně přes prožívání sebe sama, přes to, že žijeme ve své vlastní pravdě, ve svém vlastním životě, můžeme ty ostatní nemotivovat, ale inspirovat k tomu. Možná, možná aby dělali něco, co zase inspiruje je. A tak možná je tohle opravdu něco, o čem se bavíme? Vnímáš to stejně? Je to krásně řečeno, nádherně jsi to definoval a moc se mi líbí, že jsi tam použil ten termín můžeme. Jo, protože problém nastává ve chvíli, kdy si myslíme, že musíme. Inspirovat ty ostatní. Ve chvíli, kdy to je, že můžeme, je to nějaká volba, stejně tak dáváme volbu těm ostatním, pokud chtějí, tak mohou se inspirovat, anebo nemusí. Takhle si myslím, že to je naprosto v pořádku. Takhle cítím hezky, že to je v té rovnováze. A ta inspirace ano, asi momentálně je to nejlepší termín, který by to jako definoval. Přesně to. I, to. I to spolu, nebo to vnitřní jako vedení toho dechu, nebo toho, jestli by to bylo definováno třeba v překladu, jako takhle, nebo toho ducha. Jo, aby to bylo to s tím. A myslím, že to je obojí současně. Moc hezký děkuji. No tak Jardo, já doufám, že tohle teda rozhodně není konec, ani zvonec, a že se nevidíme, neslyšíme, necítíme, nevnímáme naposledy. Hele, uvidím. Dneska máme 18. Já mám za, za 10 dní... Ne, za devět. Za 9 dní mám narozeniny a já jsem měl dlouhou dobu takovou jako strach z těch 39. narozenin, protože Pala. jsem si všiml, že pro mě jsou důležitý ty třináctky, ale hodně v životě. Ve třináctky začala krize, třináct let trvala a teď mám třináct let, dejme tomu, od té krize. A jedna z takových úvah, který jsem měl, je, že možná opustím tenhle svět, prostě, jo? že tady po těch 13 letech té práce na sobě budu mít jakoby hotovo a díky bohu se domnívám, že to asi pravděpodobně takhle probíhat nebude, ale že to spíš zase začne nějaká jako jiná etapa, která bude možná, že už na sobě nebudu potřebovat tolik pracovat, protože si všímám za poslední dobu, že už vlastně na sobě takzvaně jako nepracuju. Já už fakt jenom jako plynu tím životem a splývám s tím, co se děje. Knížky nějaký neotvírám, omlouvám se ale na, na, na videa nebo nějaký portály osobního rozvoje, takhle sám nekoukám, jenom do nich natáčím. Takže to, no, tak uvidíme. Snad to asi vypadá to, že jo, dřív jsem byl přesvědčený o tom, že to asi bude ta konečná, a teď mám pocit, že asi pravděpodobně ne. Ale kdyby náhodou se stalo, tak víte, že odcházím spokojený s tím, že jsem tady možná snad mohl inspirovat třeba někoho i skrz cesty k sobě a, a za mě to bude v pohodě, i kdyby to proběhlo takhle. Ale vypadá to, že snad asi ne. Taky si říkám, byla by to škoda, taková ta z toho vesmíru. A tak člověk tady celou dobu maká, a pak jako, když už se mi konečně daří, tak jde tak, tak, tak pryč, jako, jako, co to je. Tak víte, to běhne Jako, Něco z poměrky, ale já to tady dodržu, co můžu. Tak, tak nějakou odměnu za to trošku ne. Jako Opravdu, že Je no, něco baví. za něco. Hele, jako. Ty mě bavíš, že aspoň polívku by to chtělo. No. Ale, ale to je úplně na závěr, to je fakt ale věc, s kterou jsem se setkal. Jo. Víš, jak poznáš, že opravdu integruješ nějakou část nějakého traumatu nebo stínu nebo takhle, že ono to z toho prostoru zmizí. Jo, prostě to neřešíš, prostě to najednou není problém, jo. opravdu se to tam neprojevuje. A takže já jsem opravdu prošel vědomě nějakým procesem integrace nějakého třeba tématu a opravdu jsem si těšil, až to v tom životě použiju. Jo, říkám, jo, teď jako jsem zacítil, že to je ono, to je ta integrace. A ty koukáš, kde to použiješ a ono to tam není. Jo, přesně jaký to, tak co to je tohle, ty proč se to učím? Ty se to učíš a když se to naučíš, tak to ani nemůžeš moc použít. Jo, je to dobrý, prošel a jdeme dál. A jak dál, ty jo? Zpátky ne, tady bych chtěl ještě tohle. Ty To je jako nespravedlivý trošku, ne? Ono tam se do nějaká spravedlnost bude, ale tak jako i ten humor jako. Dobrý, gratuluju. Tak teď tak, bych se tím pochlubil. <laughs> Nebudeš mít jak. Člověče, je to zajímavé. Kdysi uh, jsem studoval hodně bojová umění a tam jeden mistr říkal, že celý život trénuje po nocích všechny ty bojová umění proto, aby nikdy nemusel bojovat. Přestě to je A ty to tak bojový... jako pysuješ, celý, celou dobu něco zpracováváš proto, aby to nikdy nemusel, aby to nikdy nemohl vyzkoušet, jak už to umíš. A proto já mám bojový sporty taky rád. Za mě, pro muže zejména, je to vlastně asi nejlepší přirovnání tomu duchovnímu životu jako takovému. Jo, to překonávání těch strachů, nějaký přesah, často předsudky, které jsou s tím spojený vlastně s nějakou tou cestou nebo tak jo. Myslím, že k těm bojovým sportům nebo tomu bojovému umění, ale spíš i k těm sportům, tam je víc těch předsudků, tak to má poměrně velice blízko, takže taky jsem jako sympatizantem s tady tím a taky tady ten směr ne úplně každý má rád, zejména když to má trošku povrchně to spojený jenom s tím, že to je o násilí, ale ona to je vlastně jako prevence toho násilí a to mně přijde fantastický, proto taky poslední dobou se tomu i věnuju v rámci možností, taky se mi to moc líbí. No tak dneska jsme to vyčerpali, ne úplně, tak jako trošičky. Tak, uvidíme, tak jsme co otevřeli jsme to. něco, načili jsme to. Vám to zase přinese. My tím moc, moc děkujeme, zdravím všechny diváky a moc děkuji za nás všechny, že si přijal pozvání do dnešního pořadu. A ať se tím moc daří, ať si tak, jak si přeješ, a ať, ať zase se někdy potkáme a vidíme. Děkuji moc, já moc děkuji za pozvání, moc si toho cením. Děkuji i tobě, děkuji zprostředkování, pochopitelně děkuji i všem vašim divákům a držím vám palce, jak se vám ve vašem životě daří, jak chcete, jak si přejete a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.